Čus, čus lidi, vítáme Super Pit u Rašovida, tentokrát ze hry Kerbal Space Program. Dneska se pokusíme pokořit pol. Nevím, jestli severní nebo jižní, ještě si to přeletu rozmyslím. Pojď zkrát. No, lépe by to bylo. No tak, pojď zkrát. Já bych chtěl jít někam nejlépe k moři. Jo, k moři bych chtěl jít. To bude hardcore. No tak. Nevím. Ono to je jedno. Buď nad oceánem nebo nad pevninou budu létat. No tak nad pevninou no. Pojedeme na severní pol. Tak nevím, tady tu raketu jsem ještě netestoval, takže uvidíme. Uvidíme, jak budou to zvládat motory, jako tý motor připadá takový těch 7 těhle těch. Pokud tady to všechno, tyto blbosti taky počítáme jako tady to. Já, tak uvidíme, ale mělo by to. Můžeme se odpočet, ale... Já to drncá, ne jenom, že to drncá, protože to houpe. No jasně, já jsem tam zapomněl dát listící lana. Zamýšlím, že to udělám ještě menší verzi. Hustě, ono se do... A pozdravu cvakaře. Jenom cvakaře. Pozdravu něco víc. Předělat to. No tak předělat to. Nemusím zrovna do toho. Ale... Nějak to zlepšit. Tak. Šup, šup. Suvártko. Lepším to. Tak. No. Tady to by mělo teoreticky fungovat. Tady tam... Tyto blbosti čtyřikrát. A poletí tyto blbosti. Na 50 vteřinovou cestu. Počkej na to. Poslední, že? Tak teďka dáme tyto blbosti. Takže tady to dáme sem, tady to sem. Tady to dáme sem. Sem. Ještě přemýšlím, že udělám, že použiju tyhle ty blbosti. A to nejvíc krát to, co nejvíc.
víckrát to půjde. Tak tady to má být teďka silnější. Save a launch. Tak teďka si to, teďka vidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Jinak jsem nemohl věřit tomu, že to moje poslední video mělo 44 minut. Nějak takhle. To se natočím, jo, to je jako. Tak to uděláme trochu s hopem. Přemýšlím, jestli ten, tady ten prostřední se, tady ta prostřední blbost se slik něčemu bude. Kill rotation. Kejvá se to. Kejvá. Nevím, jestli to se... Ten nálešek je úplně průhledný skoro. Co hardcore. Ta čtyře povosti se začíná i přeřívat. To mi neříkejte, že to prvé patrné. Ale co mě to zrá, nebo se to... Co se nějak... Super, zase jsem čas o 200%. Spíš jsem zastavil čas na 200% počítače. Teda 50%. Aspoň to nedrouc. Arac, Aron. Jde tak dobře. My jsme ani 2 kilometry daleko. To je pomalý, to je pomalý. Přemýšlím, že jsem tam měl dát poměrný segment méně. Já to dělám jako kdybych měl to zaoprovit zase tu. Počkej, mě to připomíná trochu ten první segment trochu za ten B5, teda 5B. To je lagující. Skvělý. Thank you.
tak aspoň ho testujeme. To nebyl moc velký náraz. To... Jak se to jenom oddělilo? Jsou epic failure. Tak. Tak uděláme to jednodušeji. Uděláme to s jedním členem a pouze za použití naše staré dobré rakety. Load. Order 1. Tak. Třetí segment si trochu změníme. Protože nám je totálně ničím tento druh segmentu. Tady to půjde pryč. Tady to půjde pryč. Tady to moc malý. Tady. A dále. Tady to. Rokrát samozřejmě. Dáme ještě. Není na to, když máš cestovat lesmírem. A tady to je důvod, proč je lepší vymyslet nějaký rakety a potom s nima létat.
Počkat. Mohl bych ho? Jo jo. Ještě. Tady to. A tam ještě bych mohl. Tady to mít. Tak počkat, co je nejčí. Ne, tady to je stejně. Tady to je nejčí, takže nic. Co to je? Já nevím, to je blbost. To je 250 km. Na oba. Nejde. Takový talíř. Kolik? 8000 km. Ach, nešpat. Proč to nejde? Já to vyhodím z okna. Já ti vyhodím z okna. Já ti varuju. No tak nic, no. Teďka. Pojďme tady tu. Tady tam ten kup. Kolik to má? Oh. Ale mi to není psaní, bohužel. Tak doufám, že už to půjde bez problému. Já jsem si order jedna pola Explorer. Safe. Teďko by to mělo teoreticky fungovat. Tak, launch. Doufám, že to bude fungovat. Takže start bude za 30 sekund. Start bude za 20 sekund. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Hlavní motor běží. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 a teď! Úspěšně jsme právě zlétli. Rychlost normální, akcelerace normální, stabilita normální, zatížení normální. Rob to
se o... ...35 stupňů. Rotace proběhla úspěšně. Rychlost je 380 metrů za sekundu. První odhoz bude za 2:10. Aktivace druhého stupně bude za 5, 4, 3, 2, 1, 0, teď. A zážeh proběhl dobře. Nutí stupeň A dopadl na zem. Nultý stupeň B dopadl na zem. Zarovnání cesty. Aktivace padáku prvního stupně za 5, 4, 3, 2, 1, teď. Aktivace padáku prvního stupně byla úspěšná. Počkejte. Takže jsem zpátky. Jinak, jak se mi líbilo tak se vám líbilo tady ta blbost, kterou jsem teďka mluvil. On mi to nedal hold. Taktika, děláme hezky první stupeň a poslední stupeň.
Tak teďka doufám, že to bude fungovat. Ajaj, já bych to ještě tepelnější. No nevádí, nemám. Tady prostě vždycky se tady prostě vždycky nějakým způsobem se to vypne těsně do složení povrchu. Ale v Orbiter Simulator 2010, tak tam to je celkem hardcore. Parák číslená, úspěšně. Tak to nejsme nějakou zdravou. Teďka pomalčku, ale ještě. Vidím, že tyto paráky se ani nepotřebovalo. Super. Betonní solární panely, akorát mě spadly. No, nevadí. Aspoň, že mám... Tady to. A máme hezký. No, tak s tímto se s vámi loučím. I Kerbík. A pokud se vám tady to video líbilo, dejte palec nahoru. Pokud se vám tady to video nelíbilo, dejte palec dolů. A napište do komentářů proč. Pokud chcete vidět i mé... pokud mě chcete podpořit, dejte mi odběr a napište do komentářů, co byste chtěli,
abych mohl udělat. Samozřejmě ne lítání na další planety a tady, ale tady a dokování. No tady ta jsem příliš nepraktický. Takže... Zdejte. Eva. Tak na něj chtějí něco napadlo. Šup, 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 šup. Tak. Tento se sami očím. S kerbíkem. Rakety. Patka. Má z toho radost. Má radost v ocení. Konečně má z něčeho radost. No, takže čau.